S přicházejícím podzimem řeší každý řidič otázku, kdy přezout zimní pneumatiky. Od dnešního dne však platí pro všechny řidiče tato povinnost ze zákona. Tato povinnost platí pro řidiče každoročně od 1. listopadu do 31. března. Zákon má však i svá další specifika. V lokalitách, kde je souvislá vrstva sněhu, ledu nebo námraza, anebo kde lze dle povětrnostních podmínek předpokládat tady tyhle povětrnostní podmínky, přičemž hloubka dezenu u vozidel osobních musí být minimálně 4 mm, u vozidel nad 3,5 tuny minimálně 6 mm. Za nepřezuté pneumatiky může řidičům hrozit pokuta až do výše 2000 korun. V případě, když se řidiči chystají do hor, tak můžou se setkat s lokalitami, kde je přímo nařízeno mít sněžné řetězy. Je to konkrétně dáno dopravní značkou C5A a tato povinnost je stanovena minimálně pro 2 kola hnací nápravy. A v Olomouckém kraji se můžeme setkat v obci Ramzová a Červenohorské sedlo. Řidiči by měli dbát zvýšené opatrnosti na ulici Polní a Tržní, na kterých se uskutečňuje nejvíc dopravních nehod. Místa s největším výskytem dopravních nehod je silnice 1/47 z Přerova na Lipník až po Hranice a dále pak silnice 1/35 z Hranic Hustopeče a dále vlastně na Makov v Slovensku. Řidiči by měli před zimou také zkontrolovat nemrznoucí směsi v autě. K tomu slouží speciální tester, který změří, do kolika stupňů pod nulou je vhodná vaše chladící kapalina. Další nutností je kontrola kapacity baterie. Při její nízké hodnotě bychom nemuseli při teplotách pod nulou nastartovat. Řidiči by neměli zimní výbavu podcenit. Meteorologové předpovídají brzké nárazové ochlazení a s tím i spojené mrazy.